Adam. Sbiru. A vi se otrže panák. Je v mraku. Tak je to dobrý. No, já ne, furt. Když to já jsem slyšel. Jo, už ho vidím. Dobrý. Super. Teď. Já jsem si takový kokot s proměnutím. No pěkný, to je vejška. Měl tam vejško měr? Asi jo. Musilo by to být takový 750. Já jsem si říkal, že to bylo hrozně vysoká. To je pěkný, jo. Tam to bylo draká. Tady takhle už kradou tu gořálku, už to vidím, už to nahrávám, všechno, dobrý, peníze ukradli, vole. Ano, už je to asi do kapsy. Tady takhle je ten náš hrozný stan. Takhle. Auto. Krámy. Dobrý. Tady. Ano. Generátor jede.